Kana 44 Kana bez Kana. Já víš co? Mach jezdí na skateu. Pojď kámo, počkej. Aspoň budeš mít dobrý vid. Ajo. To je škoda. Pojď to dáš. Na jíze. Pane, pojď. Řekni mi jeden důvod, proč se chodí na jednu pláž. Protože je to sranda. Zvíče, co je na tom tak těžký, to je jenom set. No právě proto je to zrodně těžké. Ještě jsem to natáčel, pane Boží. To je srandovní, víš co? Je tako. First ride. Oh, skoro! Ne. Ještě se ti to ale nepovedlo, víš o tom. Víš, že se máš rozjet? Zasekne. Bude skoro. Čum normálně. S tímhle s tím v ruce, jo. Tam. No tak ale ty už jsi zkušenej, vole. Jaj, doufám, že to mám natočen. Pojď, já ti věřím. Já tobě ne. Nevěř. Skoro to bylo. Se raduje z toho, že se rozseká, víš co. Ale skoro se skoro. Skoro ale. Skoro ale. Já jo, a je machina. Já už ti na to ty blbečku.